Čau lidi. Čau lidi. Dneska máme sobotu. A jdeme, kam jdeme, Sofie? Na svatbu. Na svatbu. A Sofie mi tady krade dobroty od dětí ze školky. Že jo? Jedna. Jo, jedna, už jste mi všechno snědli. A to jsem si nedala jenom já. No tady jsem dostala od dětí kytky ze školky. A to jsem si nedala jenom já. No, právě, všechno myslíte. A víš to, že to mám na nervy od dětí. Tady jsem dostala... A ty jsi mi to dovolila. Od dětí víno. A ty jsi mi dovolila si to vzít. No. Tak, tady jsem dostala pohár s gumovýma medvídkama a to jako svíčka. Pak jsem dostala ještě tenhle pohár. To je taky s jahodkama, čokoládu, taky svíčka. Aha, na tohle. No, čokolády. Tady jsem dostala nějaký mejdla, že krásně voněj. No a tady taky nějaký vůně s levandulí. A tady med. Ale počkejte, ještě tohle. Čokoládu, no protože já ti to nespadne. A je s ozíškama. Jo, spadne ti to. No, takže to si pak dáme. Jo, máme, můžeš ti to vadit do toho? No, hodíš to do koše. Ne, vadím ti to tam. Jo. No, a my se budeme chystat za chvilku na svatbu. A mami, a kdo to tobě dal? To ti dá nějaký Adámek ze školky? To není žádný Adámek. To je spousta dětí, já už. Mě nevím, odkud mám co. Takže spousta dětí ti dala ten hezký dálek. Ne, kytky a všechno možný. No a Sofie, jak byl poslední den na školce? Skvěle. Jo, těšíš se do školy. A já mám své výklasy. Tak se na ně pak podíváme. Ty máš ještě pyžamo, Sofie, nech toho, ty. Počkej, nedáš mi za to, já to chci ukázat. No, to vidíme. Ty máš ještě pyžamo, jsi zacuchaná. Můžu ukázat to zišky. Sofie, už jsme to viděli třikrát. Za chvilku se půjdeš oblíknout, učesat. No. A vyrazíme. Jdeme na svatbu, tak si to můžu užít. A pak jdeme ještě na oslavu. Že to máme v jeden den nabitý. No. Jdem snídat. Tak my už jsme připravený, oblečený. Teda šaty. Tady je kouli. Sofie, pojď se ukázat, pojď. Pojď. Nech tu koloběžku. Sofie, odjíždíme. Tady je kolina. No, kolina je tady natažená. No, chci jít asi 7 míst. Tak jí dáme ven jídlo, jo? Pojď sem, Kubino, pojď. Lehnu. Tak my už jsme teda připraveni, ještě čekáme na tátu, až se doblíkneme. Co lidi, máme řízek a jedeme kam? Do Chorvatska. Ježíš, nejedeme ještě do Chorvatska. Máme řízek a chleba a jedeme do Chorvatska a jedeme přes Rakousko. To je to vtipnou kaší, že ono? Jedem na svatbu. Jo. Ne, do Chorvatska. Do Chorvatska jedem až za pár týdnů. A natočte kou, jak se váží na kamerách. No, takže Sofie. Mami, natočí. Já ji natočím. Sofie, otoč se, jak ti to sluší. 25 dní za tolik jedem. Teď natočte kouli. No, takže ale se chystáme. Kolena se tady válí, no. A já mám tady koloběžku. Kouli. Už trénujeme auto. Tak jo, tak my se jdem přichystat do auta a vyjíždíme. Dneska jedeme včas. My přijedeme tam pozdě, konečně. Že jo, Sofie? Jo. No, tak jedem. Tak co, Sofie? Dobrý? Jo? Jo. Kubino. Dobrý? Jo. Jsme vyrazili. Komplet. Jsme kompletní. Jenom Kubino zůstal doma. Sofie není dobře, tak musíme pomalu, aby se jí neudělalo zle ještě. No, protože pořádně nesnídá. Jo. Teď se těší na řízečky, tak se nechtěla jí najíst. Tak jo. Sandy měla tiskám jedená. Kubino, já jsem říkala, že jenom na svatbu. Jo. No, to mu jsme říkali. Je 1:08, máme tam 1:30. Ale mě zarazilo to, že ty svatby vždycky vyvolí dopoledne. Jako. Teď je to už takhle, že je to až od 2 a ten obřad jako je tam. V té restauraci nebo restauraci. V tom objektu, no. Protože dřív to bylo, že se vždycky usleduje, že jo, někam
někdo to měl v kostele, někdo to měl na úřadě. Na radnici. No a dneska je to tak, že chodí teda ten oddávající tam, no. Už jsem starý, už mám pár let po svatbě. No, ale stejně to mělo podle mě víc jako do sebe, že to bylo od rána. No, teď je oddají i na louce, na zahradě, kdekoliv. No, už to není podle mě takový, jako, má to takový to kouzlo, já nevím, no. Vlastně tím pádem ty lidi přijdou o to, nebo jak to mám říct, že už se ty auta jako nezdobí, že se nejezdí jako na tu cestu, na ten úřad třeba, nebo k tomu kostelu, že se ty auta no, jako ne, zdobí. Jde ta kolona, že no, netroubí. A... Právě. To bylo hezký jako, ale. Někdo to taky tak dělá, no, no tak jede. Tak to prostě je dneska, no. Ano. Ano. Tady je to zelené. To je asi nějaký odlesk, víš? Taková. No, tak jo, jsme na cestě a za chvíli tam budem. Ta tráva, chudák, ta umírá, no. Tady děti vyndávají kola, protože jedeme na kole. Tak my vyrážíme. Tak my jsme vyrazili na oslavu na kole. Jej, co ví? A koukej dozadu. Jasně, tak jeď. Jedeme ve svatebním, jeď. Já to taky vyzkouším. Jeď, prosím tě. Já to taky vyzkouším. Ano, tak jeď. Ne, nebudeš to zkoušet, nebo se vysekáš. A tohle? Taky se vysekám. Jo. Hele, už nám ujeli, šup. Tak jeď rychle. Jedu rychle. Tak. Jedem jako závod. Ještě, že to je jenom na druhém konci vesnice. Jedem na kole, abych si mohla dát něco dobrýho k pití. Samozřejmě jenom Baileys. Co vy tady děláte? My děláme páku, ale já jsem tam nadala maso s kubinou. Sofí, nechcete maso? Sofí. Chcete masíčko? Jo. Jo? Tak si pojďte vzít. Dobré ráno. Ahoj, Koulí. No, my jsme včera už nenatáčeli. Čau, kubino. A řekni nám, kam jdem. No, protože v pátek jsme neřekli, že jste měli úplně poslední turnaj, nakonec ještě jeden, že jo, v Močovicích. A vyhrali jste druhý místo, no, já jsem říkala, to je koulina. Druhý místo jste vyhráli. Spinka. Takže máte velký pohár, ale ten zůstane v kabině. Ne, ten zůstane mě. A teď je putovní, takže teď ho měla Jára. A teď pro ně jedeme my, viď? Včera jsme byli na svatbě, pak na oslavě, ale přišli jsme domů už strašně pozdě, byli jsme unavený. No jo, to z Chorvatska. Takže, těžte z Chorvatska. Takže už jsme nic nenatáčeli.
Tak, my teď vyrážíme pro ten pohár. Jo. Že jo? Jo. Hmm, tak jo, tak jedem pro něj. Čau. Tak už jsme přijeli od Járy. A my jsme ho nedostali. Jára se nechala. Ježi, ty jsi mě mala švihnout, kubero. No, pohár, víte, ten je. Druhý místo. On to je otočený. No. Takhle to vidíme. Otočený. A tam to bude vidět, dobře. Dobře. Tak ho máš do zítra. Zítra se ho bere, kdo? Lukin. Že jo? Jo, okay. Je těžký, ne? Tak se ho užij. Už jsme udělali nějaký fotky. Jo. Jo? Začne spát. Jo. Ježiš, jsi, že takhle každý pusinkuje. Bude ho pusinkovaný. Protože každý má, prostě každý je na čem, že má pohár. Putovní pohár. A pak skončí kde? V kabině. U nás. Ve fotbole. A to říci. Ne. Jo. Ne. Jo. Sofí létá má zase na tabletu. A já jdu stříhat video. Na zemi. Děláš tady zase bordel, kubro. Neházej ten popcorn. Tak se ještě užij a zítra... Oh! No, super. Zítra už zase dál. Jo? Čau. No, dobrý. Tak Kubina jel teď ukázat pohár kamarádovi. Já jsem si udělala ledovou kávu. A jdu stříhat teda video. Budu stříhat video z porovské jízdy, protože to ještě nemám. Já jsem hrozně ve skuzu. Takže zapnu počítač a jdu na to. My už máme teda večer, jdem se rozloučit. Ze Sofií si jdem ještě pustit jednu rodinu na Gilsky. Oni jsou teď v Chorvatsku a my se tam brzo chystáme teď v létě. Takže je sledujeme a mají moc hezký videa, tak se na ně určitě koukněte. To jsou oni. Můžete jim dát odběr, protože je to strašně fajn rodina. A my se Sofií se jdeme na ně podívat, že jo? No a jdem se teda rozloučit, protože... Ahoj! Sofie! Protože už toho máme za dnešek hodně. Já jsem stihla to video dlouho. A kde mám tu housku? Tady Sofie nastala. No, náročnej včera den to byl, protože jsme měli zase dvě akce v jeden den. Máme teď poslední dobu nějak často. Sír? Tady je pátkový sír. To není. To má tak všude to žlutý tlavě. To je uzený, Sofí, pátkový sír. No, Sofí se tady zase rozčuluje, že má uzený pátkový sír a nenormální, že? Zítra jdu do školky, do práce, už je sice léto, prázdniny. A půjdu s mámou. Ale já ještě chodím příští týden, ale to jenom třikrát. A já půjdu do školky do noha s mamkou. Protože tam jsou svátky a ten další týden jdu taky jenom třikrát a pak už mám prázdniny. No, děti jdou se mnou. Takže... Ahoj, já to vám. No, Kuba super. A já jdeme s mamkou do školky do noha. Tak doufám, že tam budete hodný. Hele, koukněte, umíte lidi, umíte taky to dve? No. Tak pište do komentářů, jestli tohle umíte. No, tak jo, tak my se už loučíme, já jdu Sofí napustit vanu za chvíli. Počkáte, lidi, napište do komentářů, jestli to dve umíte vy, lidi, jo? No, já teda ne. Jo, jo. Možná, když jsem byla malá. Tak jo, tak se lidi mějte. Uvidíme se zase u dalšího vlogu. Já se pokusím ty všechny vlogy sestříhat, co nejdřív. Mami, a ukažte jim co zeleného, co tam je v vlohu. No, to je ten tvůj tablet zase. Celý den seš na tabletu, Sofie, to je hrůza. A myslím, že zítra jdete se mnou. Tak se mějte zase u dalšího vlogu a uvidíme se. Ahoj. Ahoj.